Vítám vás jménem městského obvodu Ústí nad Labem Severní terasa na dnešní slavnostní události Vítání občánků. Dovolte mi, abych vám představila starostu obvodu, pana Jaroslava Šimanovského. Pane starosto, představuji vám děti, které tu jsou se svými rodiči, prarodiči a dalšími příbuznými. Jsou to Tea Chobotská, Eliška Řeháková, Elena Levá a Sofie Neužilová. A nyní poprosím Dorku a Emu. Byla jedna žabička, co měla velký sen, že bude v bílých šatičkách a přijde její den. Jeden nápadník tu byl, taky dělal kvák. On věstě tu zesnil, byl to pan Žabák. Znali se už spoustu roku a měli se moc rádi. Spořádali mnoho brouků a byli jenom kamarádi. Avšak Žabák sebral všechny síly a za žabičkou šel. Spustil s úsměvem milý, že by jí moc chtěl. A o pár dní později svatba se nám chystá. Všichni tančí, jí a pijí. A my víme, že žabí láska je jako studánka čistá. Druhá básnička se jmenuje Oběť, nejen maminčina. Když zrovna slunce nesvítí a máme špatný den, zahřeje nás obětí krásné jako sen. Tatínkovi velké ruce, maminčiny dlaně, ukonejší moje srdce, štisknou mne k sobě. Rodičovské oběti je tak hezké, zahřeje jak kožík z norka. Že oběti je moc dětské, to je všechno lež velká. Babičky i dědečkové, rodiče a děti, na světě nic není, na společné oběti. Vážení rodiče, tatínkové a maminky, milí hosté, vítám vás na úřadě městského obvodu Severní terasa. Sešli jsme se, abychom přivítali vaše děťátko. Největší dar, jaký jste kdy mohli dostat mezi nejmladší občánky našeho městského obvodu. Posvátné chvíli, kdy jste poprvé sevřeli v náručí své milované dítě, jste pocítili něco, co vám život až do této chvíle odpíral. City rodičů, šťastných a hrdých zároveň. Přeji vám, abyste ušlechtilé rodičovské city mohli intenzivně prožívat po celý život. A abyste po celý život byli šťastní a hrdí na své děti. Vaším dítětem přibyl do naší společnosti nový občan. Ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž či žena mají umět a vědět. Hodně bude záležet na vás, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak nároční k němu budete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk. Zda bude ve svém životě šťasten a zda bude zdrojem dalšího štěstí a hrdosti i pro vás. Vážení rodiče, nezapomínejte, že od první chvil vás pozorují dvě bystré a vnímavé oči, které budou napodobovat vše, co u vás uvidí a co od vás uslyší. Budete-li mít někdy pocit, že vaše dítě je ještě malé a nemůže mít ze všeho rozum, mýlíte se. Mnoho podnětů si už od těchto chvil natrvalo ukládá do paměti. Milujte své děti, ale v jejich zájmu si uchovávejte autoritu. Milé holčičky, milí chlapečkové, vítám vás mezi občany našeho města. Vyrůstejte v lásce a bezpečí pro radost svých rodičů a prarodičů. A nezapomínejte na své rodné město, které se z vašich úspěchů bude těšit společně s vašimi nejbližšími. Vážení rodiče, dovolte, abych vám popřál hodně zdraví, štěstí, pohody a radosti. A vám, děti, abyste navždy milovali své táty a maminky a abyste šťastně vykročili do života, který na vás teprve čeká.